dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Třicet dva. Šestnáct. Dvacet tři. Patnáct. Šest. Dvanáct. A číslo 21. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 1. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Dva, nula, tři, nula a šest. Výhercům blahopřejeme.